Příběh rodiny Švarcových může být velkou inspirací pro mnohé další handicapované. Jasně ukazuje, že život na invalidním vozíku může být plnohodnotný. Pan Švarc je po úrazu upoután na vozík od svých 18 let. Stalo se to tak, že jsem se jel vykoupat na Písník, tady na místní Keprťák, a skákali jsme s klukama ze břehu do vody a utrhnul se se mnou břeh a já jsem vlastně skočil, ale spadnul jsem do půlmetrové hloubky a zlomil jsem si páteř. Po mnoha měsíčních rehabilitacích si dokázal na vozíku dodělat maturitu a jeho houževnatost ho později přivedla i na myšlenku začít podnikat. Dnes provozuje telefonní informační servis. Scháním si zákazníky, scháním si firmy, no a ne, že bych se stal milionářem, to ne, nějakou korunu to přinese, ale spíš člověk něco dělá prostě užitečného. Stejně jako u lidí bez handicapu má pan Švarc svoje priority a připouští, že velmi důležitou součástí jeho života je rodina. Svoji paní poznal až mnoho let po úrazu. Já, když jsem ho poznala, tak mě bylo asi 40 let a zamilovala jsem se poměrně brzy do něho, protože on má takovou zvláštní, veselou povahu. Je to dost moudrý člověk a to mě prostě uchvátilo. Já jsem to nejdřív obrečela, protože jsem si říkala, budu muset si úplně změnit život, životní hodnoty. Ale nikdy jsem toho nelitovala. Ten život s ním je velký dobrodružství, ať už jsme tady v Hradci, nebo někam jedeme, nebo jsme prostě někde jinde, tak vždycky to je zajímavý. Aktivita pana Švarce je veliká. Město Hradec Králové dokonce s dalšími postiženými i veřejností pomáhala vytvářet mapu bezbariérového Hradce Králové. Každý se může podívat, kam se dostane na tom vozíku, kde je problém, do které banky se nedostane, do které ano. Jo, a je to prostě informace a nejlépe je, když to dělají ti, kteří to používají. To znamená, já za ty vozíčka, co vidím, ano, tam se dostanu, změří se, jak je třeba široká, nějaký vstupný prostor, nebo zhodnotím, kde jsou jaké problémy, zanesu to do karet, to se pak odevzdává a pak to na tom magistrátu dávají do těch map. Takže myslím, že tohle je velmi užitečný. Vozíčkáři podle pana Švarce nepotřebují lítost a soucit, ale spíše vstřícnost, tolerantnost a porozumění. S pomocí a ochotou lidí ve východočeské metropoli je spokojený. Společně jsme v centru města našli obchod, kam se s vozíčkem pan Švarc nedostane a z patřičné vzdálenosti jsme sledovali, jak dlouho bude trvat, než přijde první pomoc. Byli jsme mile překvapeni, trvalo to pouhých 10 vteřin. S lidma já problémy nemám v podstatě, protože jsem komunikativní, myslím, dokážu si jít poprosit, požádat a takže je to spíš na nás, aby my jsme se nebáli a nebáli se ani říct těm lidem, jak tam mají pomoct, jo? Když si řeknu, ať někdo pomůže oblíct, dejme tomu vestu, tak když to na mě rve, tak mu řeknu, že nejdřív v rukávy a tak dále, nebo když potřebuju nakoupit, tak taky si mu musím požádat, že jo? Takže je to spíš v nás, ne v těch lidech. Nezbytný je ale také humor a nadhled. Když člověk je veselý a bere ten život s takovým nadhledem a s takovým optimismem a má rád lidi, tak všecko jde lepší. V Hradci Králové se vozíčkářům žije výborně, protože magistrát se snaží všemi silami, myslím, pomáhat a usnadňovat nám život.